No mluv do té kamery klidně. Proč? Tak. Nebude to blbý, že budu mluvit dole tam? Zkus teďka. Dobře, tak jo. Ahoj, já jsem Hana Štipák, vítám tě u 6. webináře, u 6. kroku z 8 kroků. Jak jednoduše zhubnout. Máme za sebou už 5 kroků a proto pokud si těhle 5 kroků předchozích neviděla, tak se na ně určitě koukni, aby ti vše dávalo smysl, aby ti to navazovalo na sebe a aby ses mohla pustit se nám týkat toho 6. kroku z 8. Pojďme na to. Vítám tě u 6. kroku, u 6. webináře z 8 webinářů, 8 kroků, jak jednoduše zhubnout. Dneska si v tom 6. kroku řekneme, proč bys měla přestat hledat, na co bys se měla zaměřit, že bys měla jednat a hlavně, že bys si měla vytrvat. Pojď se mnou podívat, na co se dneska zaměříme. Dneska se zaměříme na to, proč bys se měla zaměřit, ještě jednou, zaměřit na ty nejdůležitější, na ty nejzákladnější věci. Řeknu ti, jak sníst celého slona, aniž by se z toho nezbláznila na začátku. A taky ti řeknu, proč by si měla dát informační dietu. Protože to je velice důležité na začátku každé změny. Tak jo, jdeme na tu první věc. První věc, zaměř se na ty nejdůležitější, nejzákladnější věci. Co tím myslím? Myslím tím to, že my na začátku změny ve stravování, změny v našem životním stylu, změny v tom, že začneme třeba s pohybem, se snažíme často zaměřovat na takové ty malé, jednotlivé věci, na takové ty doplňkové věci, na ty pí věci, které jsou v tom začátku úplně důležité. Z začátku je důležité to, postavit ty nejdůležitější základní kameny. A ti to vysvětlím na tom, když se staví dům. Když se staví dům, tak potřebuješ položit pevné základy. A až na těch pevných základech můžeš pak stavit stěny, vevnitř baráku, schodiště a pak úplně nakonec, až vybíráš podklady, jaká bude koupelna, jaký si dáš do kuchyně stůl, anebo židličky. To jsou až ty poslední věci, takové ty jednotlivé drobnosti, takové to dolaďování. Proto na začátku není důležité, nejsou důležité takové maličkosti. Je důležité to postavit ty pevné základy a na těch pevných základech můžeš teprve stavit. Dokud nemáš pevné základy, tyhle maličkosti by tě neměly zajímat. Co si pod těmi pevnými základy máš představit? Nebo na co by se měla u těch pevných základů zaměřit? Podle mě to je to, jednoduše, v jedné větě, zaměřit se na potraviny čisté, opravdové, přirozené. To znamená, že bys měla vyřadit veškeré potraviny, které jsou průmyslově zpracované. Potraviny v různých nádherných obalech, které sice mají krásný obal, ale vevnitř se nenachází pro naše tělo nic výživného. Jsou to prázdné kalorie. Ale to je podle mě to. To je ten nejdůležitější základ. Ať se rozhodneš pro jakýkoliv směr ve stravování, vegetarián, vegan, palivostravování, cokoliv. Vždycky základ mít zajištěné kvalitní potraviny a vyřazené ty vysoce průmyslově zpracované. To je ten první krok. První krok týká z toho 6. webináře, na který se zaměří postavit pevné základy a na těch stavit dál. Pojď se teda něco se mnou podívat. Ať něco ukážu, co neukazuji vždycky, protože kdo by se s tím chtěl teda chválit, že? Fotka rok 2012 a druhá fotka rok 2017. To je rozdíl, to je ta změna, ten krok z toho roku 2012 do toho roku 2017. Ta moje změna proběhla, dá se říct, relativně rychle. Já jsem těch 10 kg rychle nabrala a docela rychle jsem mi dokázala dát dolů. A ty základní kroky, ty základní kameny ti pomůže položit má knížka. 8 kroků je jednoduše zhubnout. Ukáže ti, jak se od toho roku 2012 dostat do toho roku 2017. Je to 8 nejzákladnějších kroků, které potřebuješ vidět. A jsou to kroky, které se netýkají pouze cvičení a pouze jídla. Týkají se taky naší psychiky, protože dokud nemáš správně hlavě nastavené, jak máš postupovat a nemáš vyřešenou psychiku, nemáš vyřešený vztah s jídlem, tak i sebelepší jídlo, sebelepší cvičení nepomůže. Tuhle knížku najdeš na mých stránkách na www.hanaštipak.cz v obchodě anebo ji najdeš taky na stránkách www.hanaštipak.cz
zhubnoutjednoduše.cz, kdy máme udělaný nový obchod. Je to hodně zjednodušené, podívej se na to, je to daleko víc přehlednější a ta knížka se daleko jednodušeji kupuje a usnadní ti tu cestu bez té koupy, té knížky. OK, tak to byla Hana a jdeme na to dál. Jdeme od 8 kroku k dalšímu kroku a je to krok, jak sníst celého slona. Asi si říkáš, ježiš, Hano, co to zase plácá, že jako proč bych měla jít slona, kde ho mám vzít, ty vole, jako. Ne, je to úplně o ničem jiném. Jak sníst celého slona, neboli jak zvládnout ten svůj cíl, kterého chceme dosáhnout. Většinou na začátku každé změny je člověk hodně namotivovaný a říká si, ty jo, teďka to vyjde, ty do toho šlapu, teď to je prostě ono. Ale když si před sebe postavíte ten velký cíl, to své silné proč, o které jsme se bavili úplně v prvním webináři, pro každého to proč může být trošičku jiné, pro někoho to může být třeba, že chce zhodit 20 kg. A teď, když ten cíl zhodit 20 kg, si dáte před sebe a vidíte ho, tak se to pro vás dá jakože neskutečně velký cíl, velká věc, kterou chcete dokázat a ta cesta se může zdát neskutečně dlouhá. Nevíte, kde začít, co dělat, co nedělat a už z té cesty, z té velké překážky, kterou před sebou vidíte, se kolikrát to lidi vyprdnou, protože je to prostě fakt mazec a neví kudy kam. Jak to překročit? Takový cíl se nemůže zvládnout. A to je přesně to, jak sníst z toho velkého slona. Ty můžeš mít tenhle velký cíl, napiš si ho, on je pro tebe důležitý, ty potřebuješ vědět, kam směřuješ. Pokud to nebudeš vědět, tak budeš prostě klíčková, nevíš a nevědeš absolutně vůbec nikam. Proto si ten velký cíl rozdělil na malé. Můžeš začít s tím, že první týden zařadíš nějakou novou zeleninu do svého stravování, nebo ještě lepší, jedna je málo. Zařadíš to, že každý den si dáš třeba na večeři velký salát a k tomu nějaké maso, avokádo, olivový olej, nebo gobiru si to dáš. To máš jeden cíl, menší cíl, který postupně bude vést k tomuto velkému. Ten druhý cíl, třeba další týden nebo za měsíc, a dejme tomu další týden si zařadíš to, že budeš jednou týdně cvičit. Super, jednou týdně paráda pro začátek. Další týden nebo za dva týdny, za tři přidáš, a budeš cvičit dvakrát týdně pravidelně. Potom zařadíš to, že se zaměříš na to, abys třeba jedla jenom třikrát denně, abys prostě vyřadila svačiny a takové to užívání během celého dne. Další malý cíl může být to, že vytáhneš celou svoji rodinu o víkendu a budete se věnovat nějakému pohybu. A takhle ty postupně skládáš jeden cíl malý za druhým, až se dostaneš k tomu, že překročíš tady tenhle velký, rozsáhneš to, že zhubla třeba právě těch 20 kg, které jsi na začátku vytyčila. Já doufám, že tomu rozumíš. Malé cíle postupně a to ti umožní sníst toho celého slona. Protože když před sebou vidíme, no, postavíme se sami před sebe, velikánský cíl, tak prostě nevíme, jako překročit. Zdá se to nemožné. Škrábeme se nahoru, snažíme se to přeskočit, přelézt, ale nejde to. Ale když si dáš tu překážku malou, nižší, které už takový strach nemáš, a říkáš, že to je v pohodě. Dá si denně velký salát zeleniny a k tomu nějaké maso, vajíčka, rybu, pohoda. Až další. Ale než si to uvědomíš, tak budeš na konci a říkáš si, tyjo, otočíš se za sebe a uvidíš tu cestu celou. Řekni si, hej, já jsem fakt jako dobrá, já jsem to dala. Dělala jsem to postupně. A to je to, jak sníst z toho celého slona. Dieta. Jop. Dieta, ale informační. Pokud se dáš do té změny, než do té změny stravování, začneš se víc hýbat, začneš začleňovat do svého života víc pohyb a dáš se na tu cestu, kdy máš vytyčené ty jednotlivé kroky, které jsem ti řekla v těch předchozích 5 webinářích, tak si dej informační dietu. Odlož na chvilku všechny knížky, všechny články na internetu a nic nového nehledej. Protože často se stává to, že čím my víc čteme, studujeme, jdeme do toho tématu opravdu do hloubky, tak jsme z toho zmatení. Protože, nebudu ti lhát, na internetu najdeš informace pravdivé a nepravdivé a najdeš tam informace, které si protiřečí. Dokonce najdeš i výzkumy, které si protiřečí a z toho by člověk už kolikrát bláznil. Takže
Vynech je veškeré články, veškeré knihy a zaměř se pouze sama na sebe. Sama na sebe a na to, co jsi vytyčila, a dělej ty jednotlivé kroky postupně. Hlavně z začátku, když si potřebuješ vytvořit takový ten zvyk, něco nového do tvého života zařadit. Nastavené cíle máš, víš, co máš dělat, tak to drž a během té doby zatím velice nic nemění, to, co máš nastavené. Protože většinou, když pořád něco studujeme, čteme, zajímáme se, analyzujeme, zase dostaneme do stavu analýza, paralýza. Takže my jsme zmatení a pro všechny ty informace, které víme, které máme nastudované, nakonec neděláme vůbec nic a pořád stojíme na tom jednom místě. My máme hromadu věcí v hlavě, hromadu informací, ale z toho zmatení nic neuděláme, jsme paralyzovaní, stojíme na jednom místě a dokud ty nevezmeš tu zodpovědnost do vlastních rukou a neuděláš ten první krok a ten druhý krok a třetí a třeba zjistíš, že to ani u tebe třeba to na tohle nefunguje, tak zkusíš trošičku něco jinak změnit, ale třeba až za měsíc nebo dva, tak se prostě nikam neposuneš. Pokud opravdu ten krok neuděláš, nevezmeš tu akci, neuděláš ty kroky, tak se nic nezmění. To bude pouze v tvojí hlavě, ale nic nového se nebude. Já ti děkuji, že jsi doposlechla až sem. Pojď si se mnou ještě nakonec říct, zopakovat si ty jednotlivé kroky, ty tři z toho dnešního webináře. Ten první byl zaměřit se na ty nejdůležitější věci, položit ty pevné základy, tudíž zbavit se veškerých potravin průmyslově zpracovaných, kde je cukr, aditiva, různá éčka, konzervanty a podobně. Druhý krok, svůj velký cíl si rozplánovat na menší cíle. Nemusíš mít rozplánovaných 20-30 malých cílů, z toho by se taky zbláznila. Napiš si první dva nebo tři, které uděláš, které splníš za první měsíc, pak přidej další, další a další. A takhle to postupně na sebe stavěj. A poslední, dělej si informační dietu a věnuj se sama sobě a tomu, co chceš dosáhnout. Já ti teda děkuji ještě jednou, pro mě je to velice důležité, že jsi doposlechla tento šestý webinář až do konce. Nezapomeň odebírat můj YouTube kanál, ať ti neujdou žádné další videa, rozhovory, podcasty, recepty, cokoliv ode mě nového. Doporuč mé stránky, můj YouTube kanál svým přátelům, kamarádkám, rodině, babičce, tetičce, sestřenice, komukoliv, komu by to mohlo taky pomoct. A já se na tebe těším u 7. kroku příští týden. Měj se krásně, ahoj.